Já vás zdravím u úplně novýho videa z úplně nový hry a chtěl bych vás přivítat u hry jménem Industry. Tuto hru hraju už trošku delší dobu, prakticky od té doby, co vznikla, a zároveň i od té doby jsem beta testrem. Proč jsem se rozhodl, že vám tu hru ukážu až teď? Nechte se překvapit. Takže pojďme na to, pojďme si zkusit kampaň ve verzi beta. Wow, cool, tak to se pán docela, co to líbí. Já si musím trošku posunout, protože, tak, třeba už si teď nebudu tolik chrchlat. Tak, to je zajímavé, nějaká, jsme na nějaké orbitě, nějaké jakési planety, teda. A sluníčko, cool, nějaká, se mi líbí, tak technologie, tam určitě, a máme základní jádro, a nějakých pár nesmyslů, OK, takže, celkové položky, katalog objektů, tak, nevím, že bych třeba udělal takový menší review, tak, tohle je vlastně hra, kdy taková tower defense a zároveň o surovinách, takže taková je tower defense sandbox hra, kde vlastně máte za úkol zničit nepřátele a nebo naopak přežít x počet vln. Takže tak. Z nastřádaných surovin si pak vlastně získáváte vylepšený nějaký tadyhle věci. Ne věci, ale různý střílny, drony, naopak třeba myslím, že i základní tábor. Asi to je úplně, koukám, úplně předělaný, takže se v tom úplně lehce ztrácím, že ta hra vypadala trošku jinak. Má takový docela intuitivní ovládání i na počítač, takže vám dám dolů do popisku videa link na Google Play, tam je úplně zadarmo, a pak na počítač, já tohle tu hru mám ze Steamu, protože jsem neodolal a hlavně jsem chtěl mít Origo. Pak myslím, že existují ještě, že si můžete stáhnout zadarmo vlastně ofiko verzi takovou like Epirate, což ale zase jako nedostáváte update, takže všechno musíte updateovat ručně a přijdete o postup ve hře, což jsem odmít, protože jsem si tu hru koupil. Takže pojďme se vrhnout na první mapu. Takže myslet, já vůbec netuším, jak moc se to bude laganzí, cukenzí, a tak zatím jdeme na 30 snímkách a negryze se to. Negryže se to, takže tak. Takže vlastně vy začínáte mapu vždycky s takovouhle, a ta udělat, když mě baví jezdit do kolečka s tou lodí, tak vlastně máte za vás vyprdnout na takovýhle mapě, a tak asi teď to vypadá na části planety, a vy máte asi dobít, což asi jsem to tak pochopil teďka z této nové kampaně. A vy máte vlastně za úkol buď se ubránit do určitý vlny, anebo naopak na mapě úplně zničit nepřátele. Takže tak. Od hry vlastně tady to je úplně základní mapa, začínáte tady s tímhletím vrtem, je to jakýsi nějaký vrt na, co to je, měď, ano, asi na měď, a musíte si vždycky vlastně vzít a určit z jaký, anebo prostě, já se omlouvám, z nějakého prostě jakého, jo, abych si nevynadal, když už mi to koukám dneska nemyslí. Tak znovu, a lépe, abych to řekl tak, jak jsem chtěl. Musíte si vždycky určit nějaký rozvržení surovin, kde, co a jak budete těžit, asi jakou hlavní výnosností, takže tohle je jakási taková blbá měď, tak já si myslím, že bude stačit úplně takhle, když ji dám. A
Tak. Já myslím, že když to uděláme. Jinak tohle, ta hra je úplně super cool na to, když hrajete s někým mulťák. Nebo je super, když máte s kým si zahrát mulťák, to je taková fakt jako, je to dobrý, no. Jinak znám na tuhle tu mapu, jsem si vymyslel takový fígl, to vám teď ještě nebudu prozrazovat, ale mám takový fígl, jak relativně mít high-tech věci na téhle tý mapě. Jinak tady se rodí nepřátelé, vždycky je to tady spavné, nebo je to tady prostě vyloďovací nějaký území, kde vás to zničí a hlavně vám ta hra vymaže v tomhletom rádiu, v tomhletom kruhu vám to vlastně, tady co jsem, tak můžete stavět a tady co jsem za, tak vám to úplně smaže veškeré věci, takže je to úplně zbytečný tam cokoliv stavět. Ale my bychom si mohli tady rozbořit tyhle ty věci, protože vím, že tady jsou úplně k ničemu. A první vlna z 10, to se ještě nespavla, a koukám 6 minut nahráto a zatím nic, tak to zase bude takový trošku další videjko. Já bych asi pak možná ukázal ještě nějaký upgrade věcí. Aktuálně rozbijím věci, co se tady dají najít, tohle je nějaká baterie. Do té se ukládá energie, ze kterou můžete vyrobit z uhlí, solárních panelů, nukleárního reaktoru, anebo high-tech věc nějaká, jak se to jmenoval, rotační generátor, nebo rotační reaktor. Počkat, ono se tady stmívá, jo. Aspoň mi to tak teda přijde, hej. Tady je voda, tu používáte na chlazení. Láva blok, nebo jak se to jmenuje, lava stone, ten se používá na výrobu energie z diferenciálního generátoru, tak ale já jsem idiot. OK, tak to bude zajímavý. Pojď jsem si nevodemknul na začátek distributor, teda budeme mluvit po anglicky, páč se mi nelíbí tyhle ty český překlady, i když jako ta hra má docela dobrý překlad do češtiny. O, to ukazuje život, wow. A nejenom ty tady ty retard blikáte, takže jsme pěkně na ní poničení. Tohle je úplně basic mech, který je úplně k ničemu. Tak. Takhle by to asi možná mohlo nějak trošku sedět. Takhle. Jinak tahle hra existuje ještě ve verzi Classic. Tu určitě mám taky, tam můžu dát popisek pod video. A mně se teda osobně líbí víc ta verze a tak, takhle, protože ty verze hry jsou tak jako promakanější, ty mechanismy. Hlavně tyhle ty všechny věci jsou multistructure, takže vlastně to ne je multistructure. Že to vlastně zabírá víc bloků než jenom jeden, když myslím, že tam ty hře. Ty vado, nechci kecat. A to bylo jich víc. Nevím, já už jsem tu klasik verzi strašně dlouho nehrál, takže netuším. Ty, ale že fakt se stmívá, mě to tak aspoň přijde. To je cool. No jasně, stmívá se. Lol. Ty, to bylo pěkně promakaný teďka. Tak, můžete střílet, jste viděli, že jsem střílel i předtím a umřu. Wow, takže to už netrvá 100 let, než se zrodíte, takže asi to je nějaký bonus k betě.
Ale je smutný, že bohužel vždycky já to musím hrát od začátku. Rip. No. Takhle to bude chodit až do 10. vlny, takže to je čistá, úplná, hnusná nuda. Začátek té hry je takovej, no, jak to říct, nudnej. Ano, přesně tak, je to nudný. Protože vlastně takhle čekáte, než se vám něco naskladní do toho jádra nebo do té vaší základny. A to je absolutně všechno, co můžete dělat. Takže teď tady budu takhle stát a koukat. Takže já tady asi jediný, co teda udělám, tak tady ještě asi dám semhle tenhle bazmek. A sem. OK, tak i sem. Tak kolik jsem jich sem dal? Jeden, dva, tři navíc. Takže tady bude teda jeden. Nechci křižovatku zrušit. Tak, takhle dopravník, takhle. Takhle. Tu můžete brát jako takový i návod, kdo tuhle tu hru nezná na začátek, ale já osobně bych vám pak určitě chtěl spíš ukázat takovou vychytávku na tohle tu úroveň, kdy vlastně vy tady můžete mít až, a teď nechci kecat, plastam, nebo plastium, ty jo, nevím, jak se to jmenuje. A ty jo, já myslím, že tady jde určitě i titan. A já myslím, že určitě tady šel i titan vyrábět. Když to bylo zajímavý, tedy jako. Tady vyrábět titan, no, jen, jo, pak, že i plastan tady je vyrábět, určitě tady nevyrábět. Haha, vtipný. Plastan tady ještě určitě vyrábět na té úrovni, ale teď ne na začátku. Na to musím mít o povodem jaký věci. Tak jo. Já bych to viděl, že trošku urychlíme, páč mi to nebaví. A já to asi možná střihnu a ukážu vám poslední vlnu. Takže já si dám menší střížeček a pro vás to bude jenom chvilinka. Takže ahoj, já jsem zpět, i když po takový kratší pauzičce, i když ona to je pauzička už 20 minut, skoro, ale chtěl bych vám ukázat trošku jinou věc, a to, že kde pak to je? Tady. Jo, zůstaly mi šablony, takže si tady můžete dělat takovýhle šablony. Vlastně to jsou vynaleznete ve hře za nějaký super prostě strojovnu nebo za nějakou nevím, jak to pomenovat, prostě z nějaký zapojení, tak si ho můžete takhle krásně vzít a importovat si ho. Tak jako nechápu, proč tady mám tohle, ale to asi se podělalo, ten recept. Ale tohle to je super, tohle taky. A určitě, kdo tohle tu hru znáte, tak asi už tušíte. Tady jsem si přidal teďka nový jeden recept. Tohle. Basic unit. A to je vlastně tohleto. Tady si potvrdíme další vlnu. A vlastně, když chci přidat z receptu, nebo do toho, to je tady šablony, tak klik. Ale tady koukám, že to mám vlastně, že to mám základní jednotku, si kam jí dám jenom jednu. Tak bych to chtěl určitě ještě bez tohle toho, takže si tady dáme, že chcem recept, multivýběr a teď to bude lidi zajímavý. No. Teď ty jsou nějaký neč... Aha, jsem se umřel. Teď ty jsou nějak nečekaně odolný hajzlici. Zlořádi, neřádi. Tak. Postavíme si úplně základní jednotku. Takhle, tak. Tak. A protože to je rozbočovač, to vám ukážu, jak se odemykají tady věci. A
Ještě tam můžeme přidat štít, to myslím, že by nemělo vadit, takhle. A vlastně to je tady, když budou útočit, vlastně chodit zprava a stříle na ně budou střílet zleva doprava, tak. Uděláme to takhle, save, dáme. Basic unit 2, tak to je to, aha, zajímavé, takže ještě jinak, tak. Ale zase zořádí dolů. Jo, takže to je ty lítací mrchy, na ty bychom potřebovali artilérii. Bohužel artilérii ještě není, protože ji nemám odemčenou, ale... Taky bude. Tak, takhle. Já se teď vypšouknu na... Hajzle, šajzekace, do nekýbl, plnej, určitě si umíte představit, co jsem chtěl říct, ale budu radši mlčet. Jo, kýblové. A tak. To musíme popravit. Tak, nás začneme nabíjet. A nám zničili recept, hajzlici. Tak. Tak, já myslím, že to je ten úplně základní recept, nemusím vysvětlovat. Dáme si kopírovací režim. Skopírujeme si přesně jednu tohle ten segment, který kliknu uložit a pomenujeme to Basic Unit 1 a Basic Unit 2. Tak. Fuck. Základ střílny. Tak, doufám, že to... Ano, dobrý. Tak, máme uloženo. Pak tady existují věci jako štít. To bere parádně FPSka, jako... Deset vln ještě zbývá, to bude zajímavý. Tak my se můžeme třeba kouknout, kde se vynikají recepty, takže si pak můžete přes vysílací plošinu nebo přes nějakou exportér posílat. A mně připadá, že to snad bere věci z toho, tohle toho. No super, tak jdeme vynikat. Máme první recepty, budeme mít, takže rozdělovač, to je velký router. Obrácenou třídičku chcem, bránu přepadem chcem, přemostění chcem taky, a artilérie, dejte jí sem velkou zeď. Ha, nám došla měť, lol, tak jo, ještě by to chtělo bránu s přepadem a bude to top. Takže rozbombarduju ty malý zdi, tak je hned opravím. To je strašná loď. To nic nevydrží. OK. Jo, to obrácená třídička. Brána s přepadem. OK, takže tohle to je, pokud tady to... Pokud primární příjemce je přežraný, tak to vemeš a budeš to posílat sem. Kde to máme ucpaný? Tak. To bychom mohli udělat tak a to. Tohle dáme do Rich.
To dáme do pryč a proč to tady vypadá jako brána s potokem, ale potok nechcem. Třídíčko taky ne, brána s přepadem, tohle, takhle. Protože je zbytečný plejtovat věcma, tak. A ten začátek potřebujeme věc. Lol. Říkáme se právě jak brána s potokem. A na začátek je potřeba věcí tuna. Tak. Tak jdeme ještě do těch. My zkoumáme si velkou. Velkou tu. Velkou zeď. Na brána s potokem. Ano, tu chcem také. Jo, tady na to už chcem křemík, titán, ale tady titán. Pak grafit, křemík. Uhlí. Můžeme zkoumat uhlí, jo? OK. Zkoumáme uhlí. To je ty ozmeťákovi na lol. OK, takže tady nám to pěkně likvidujou. Myslím, že je to docela těžký, jako na ten, to byl ten začátek, byl jako fakt vždycky lehčí, než takhle, to je docela jako hard. Ale vzhledem k tomu, že já vím, jak co a hrát, nebo spíš jako jak ty mechanismy v té hře fungují, tak některé věci mi připadá, že dělám spíš automaticky. Ale tak jako tohoto můžete brát i takový návod, jak tady co kde stavím. Pokud by se někdo rozhodl tuhle tu hru zahrát, tak proč ne? Tak to prostě můžete vzít jako návod. Já jako určitě chci pokračovat v Minecraftu, Terrary. Tohleto jsem chtěl spíš udělat jako recenzi téhle tý hry, takže se nemusíte bát. Nevím jenom, kdy tohleto video vyjde, páč natáčím jako relativně hodně pozdě. Nemám čas na natáčení. Hodně času teď sežere škola, k tomu ještě práce, tak asi za mě tak. Natáčet mě baví, ale bohužel škola je přednější. Brm, tady, tak to můžeme postavit jenom takhle velký tyhle ty zdi. Tady na to nemusím klikat. A je tohle video zbedlé. Cítněte se, rajdové. Do prdele půjdete. No tak. Tak. Možná mluvím trošku divně, tak jsem trošku přinastydlej. Nebojte, nemám koronavirus. Ale jenom jsem trošku prochlad, takže za mě tak. Ty vado. On tady sněží, on to je jako. Já tady koukám na počítaček, nahrává zvuk a občas je to tak strašně debilně kouše, že jenom doufám, že ten zvuk nebude rozjetej. A to je cool, to fakt jsou pěkný mechanismy přidaný v té hře, ani to nelaguje. No tak. Na mém telefonu laguje, jako co já vím, tak jako lagovalo PUBG. No i když to se nahrává docela slušný detaily taky, nebo ne slušný. V rámci možností, a taky to bylo dobrý. Tak, můžu zkusím ještě hodit. Zkusíme tohle, výzkum. 65%, tak třeba to vyzkoumám ještě dneska. Rozsévač. Ještě teda vím, že některé ty překlady jsou strašný. A to nevím, jestli jsou na počítači. A nebo tady.
Ale jako bohužel jako na lepší střílny prostě nemáme matroš. To je na to potřeba pak nějaký ten grafit. Minimálně grafit a to je prostě na začátku hry. Jako i v tady v té úrovni můžete mít grafit. A když se snažíte, tak jo, jde to. Ale to je asi tak jako s tím, že stejně musíte odehrát, myslím, teda ne odehrát, ale odehrát. Myslím, že jednu nebo dvě mapy, abyste stejně ten Graphite Maker, no ne Graphite Maker, ale prostě abyste to tu vůbec tohletu, kde to je, tenhle ten, to je tu šablonu, abyste na to dostali, nebo abyste ji prostě byli schopni vyrobit. To je konkrétně, já ji mám uloženou, jo. Jo, to je možná to mám na počítači. Tak to já si jsem pak importuju. Mhm. To ukazuje i průtok itemů za vteřinu, to je cool. S tím, že ta hra mě poměrně překvapuje. Každým updatem mi připadá, že ta hra je čím dál tím lepší a lepší. A to se mi fakt líbí. Ten environment, ten přidaný, to je fakt cool. Tak já to asi možná teď zase střihnu na chvilku a ukážem si poslední vlnu. Nože, milí přátelé, jdeme do finále, poslední dvě vlny. No, jak já to koukám, je to čím dál tím větší nářez a to jsme na úplně basic základní mapě. Já teda jenom jako doufám, že těch 28 z 30 vln fakt není, že a pak ende, protože to bych byl smutný. Ta mapa je náhodou byla docela luxusní právě na začátky a na farmění, takže jako... Ale je to strašně smrtící tempem, jako strávil jsem, to teda byly asi 10 minut, možná o 10 minut, nebo 15, vyvěřil 15 minut tím jenom, než počkám, než takhle se téhle vymáť, přijdou vlny. I když teda jako mi připadí, ty nepřátelé jsou nějaký totálně předimenzovaný na ten začátek. No to té na rychlovku opravím, se toho moc neponíčili. A tyhle to už nemá ani cenu opravovat. Tak pojďte vy, hnusáci. Ejejej, toho jsem si nevšiml. Ty vado, pěkně to tady ničí. Tak já doufám, že se neprokoušou přes tohleto. Tohleto hnízdo je trošku líp udělaný. Sector captured. OK. Well done. Takže prej takže teď jako můžeme přivážet curky, jo? A nebo mi tady skočí nějaký vtip od hry. Tak prej ne? Tak to je super, tak budeme vyrábět curky a posílat si je domů. Jak vám ukážu takovou zajímavou věcičku, to není to čítování, podvádění, ale je to již normálně, úplně legálně, jo, ale můžete vzít a udělat tohle. Stavět, takže jsem se dá dát. Bránas. Takže sem dáme bránu s podtokem. Jo.
Teď budem trošku takhle hrát, tak. A dám play. Pauznu. Když máte dostatek surek a nekliknete si na vývoj, tak zase vezmete, naklikáte si takhle hezky, co potřebujete. Tak, takhle si to naklikáte, pak si ho odpauzujete a nestrácíte čas tím, než vás a nemastí vás nepřátelé, takže to je taková cool vychytávka, na kterou si můžete vzpomenout. Až budete v háji a budete tak mít rozmlácenou základnu, tak si ji vemete, čup, čup, takhle si ji opravíte, ale tady jen takhle nahážu, že to už je plácání surovinama. Takže já bych to asi teďka ukončil. Ukázali jsme si, jak vypadá taková průchod takovou jednou mapou. Těch map, jak jsem koukal, tak jich je tam víc. A můžeme se kouknout ještě teda na průzkum nějakých těch surovin, takže můžeme dát vyzkoumat uhlí. Lol, vyzkoumali jsme uhlí. O, potřebovat 1000 uhlí na grafit. Takže máme spalovací generátor, ano, energetický uzel, ano, baterie. Botorku nemáme, já chci botorku. Tak, nebude ještě baterka. Takže já doufám, že si to užili. Tohle video bude mít asi 20 minut. Takže to bude takový návod a recenze. Takže já se s váma loučím a smějte se, mějte se fanfárově a uvidíme se u dalšího videa.